Ahoj děti, podíváme se na stranu 33, je nadepsána písemné sčítání a odčítání. Takže pojďme se podívat na první žlutý rámeček a připomeneme si písemné sčítání. Co budeme počítat? Příklad 2498 plus 3516. Pozor, při sčítání zde žádné znaménko nepíšeme ale dáme si při zápisu pozor, abychom jednotky, desítky, stovky, tisíce napsali pěkně pod sebe do sloupečku. Bude to pro nás daleko výhodnější. Začínáme od jednotek a počítáme, sčítáme ze spoda nahoru. 6 plus 8 rovná se 14. Pozor, to se nám tam do jednoho sloupečku nevejde. Takže zapíšeme pouze čtyřku, a jedničku, tu desítku, přičteme k vyššímu řádu, k desítkám. 1 plus 1 rovná se 2, plus 9 rovná se 11. Zase se nám to tam nevejde, takže jedničku, tu zadní jednotku, zapíšeme do sloupečku desítek a desítku přičteme k vyššímu řádu, čili k řádu stovek. 1 plus 5 rovná se 6, plus 4 rovná se 10, 0 zapíšeme, jedničku přičteme k vyššímu řádu. 1 plus 3 rovná se 4, plus 2 rovná se 6. Takže výsledek tohoto sčítání je 6014. Podobně si připomeneme i odčítání. Takže co budeme odčítat? 9674 minus 5838. Zde znamenko musí být zapsáno. Jinak to může být chyba, protože by to bylo považováno za sčítání. Opět máme jednotky, desítky, stovky i tisíce pěkně ve sloupečku a bude se nám to dobře počítat. Pozor, je to odčítání, takže říkáme a kolik je a dopočítáme vždy dopočítáváme vždy k vyššímu číslu, takže 8 a kolik je 4? Čtyřka je nižší číslo, takže si musím půjčit desítku, abych vytvořil ze čtyřky čtrnáctku a potom už to jde, to je vyšší číslo. Osm a kolik je 14 A šest. Šestku napíšeme, ale když si něco půjčíme, tak to vždycky musíme vracet a vrátíme to i hned k vyššímu řádu, kde to přičteme. Tady 1 plus 3 rovná se 4. A znovu, a kolik je 7? Nic si nepůjčujeme. Ne, 3. Trojku zapíšeme. Jdeme na stovky. 8, a kolik je 6? Nejde. 8, a kolik je 16? Půjčili jsme si desítku. A 8. Osm. Osmičku zapíšeme. Jedničku vrátíme k vyššímu řádu. Takže 1 plus 5 rovná se 6, už jsme vrátili. A kolik je 9 a 3? Takže výsledek tohoto odčítání je 3836. Tak to byly ukázky. Jdeme do prvního cvičení a budeme si ukazovat jeden příklad na sčítání, jeden příklad na odčítání, a potom budete pokračovat sami. Tak, sčítání plus. 4 plus 9 rovná se 13. Trojku zapíšeme, jedničku přičteme k vyššímu řádu. 1 plus 7 rovná se 8, plus 7 rovná se 15. Pětku zapíšeme, jedničku přičteme k vyššímu řádu. 1 plus 9 rovná se 10, plus 4 rovná se 14. Čtyřku zapíšeme, jedničku připočteme. 1 plus 4 rovná se 15. 5 plus 2 rovná se 7. Tak i výsledky pěkně do sloupečku. Takže součet je 7453. Doufujeme, že to mám správně, potom to zkontrolujeme. Odčítání. Říkáme, a kolik je, a pořád k vyššímu číslu ze spoda nahoru. 9 a kolik je 8. Nejde. Půjčuji si jedničku, čili na jedničku desítku. 9 a kolik je 18 a 9. A hnedka vracím. Takže dám dohromady. 1 plus 7 rovná se 8 a kolik je 2 nejde. 8 a kolik je 12, to už jde a 4. A znova, počil jsem si, vracím. 1 plus 9 rovná se 10 a kolik je 3 nejde a kolik je 13 ano. 10 a kolik je 13 a 3. Vracím půjčenou desítku, 1 plus 6 rovná se 7 a kolik je 7 a 0 a ta nula se dopředu nepíše. Takže rozdíl je 300, 349. Tak. Takže to jsme si ukázali. Dva příklady na úvodu, teďka dva vypočítané. No a vy si vemte tušku a papír, zkuste další dva vypočítat. Já chviličku si třeba vypněte video a za chvíli vám ukážu řešení. Tak máme, tak podíváme se na výsledky. Takže 7453 a vám vyšlo, to je 8, to jsou 4, to je 13, jedničku připočteme 2, 6, 8. Mhm. A tady 349 a tady odčítání 7 a kolik do, do 10, 3, jedničku přidáme 7 a do 11 4, jedničku přidáme 5 a do 138, 8, jedničku přidáme 3 a do 6 3, 3843, jo? Dobře, tak kdyby tam třeba byla nějaká chybička, nebo jste si to chtěli ještě procvičit, tak jdeme pokračovat. Tak tady jsou další příklady, znovu můžete přerušit video a znovu vám za chvíli ukážu řešení. Tak, máte všechno vypočítáno a jdeme kontrolovat. Takže nejdřív ty příklady na sčítání. Tady máme. Tak a teďka tyto dva příklady na odčítání. Tak, připomněli, zopakovali, umíme, tak já si myslím, že tohle jsme už procvičovali tolikrát, že by to nemělo dělat žádný problém.